dalšího videa a tentokrát jsem tady společně Starwin! A teď asi absolutně nevíte, kde jsme, protože my hrajeme minihry. Ano, ale kamaráde, já ještě nezačala natáčet, protože jsem začala ty, takže... Dobře. Takže ahoj, já jsem v dalšího videa, jmenuji Parkour Queen a jsem tu společně s... Baníkem. Ano, takže takhle mi jde vidět hezky do trička. Ano, takže... A teď asi vidíte, kde jsme. Ano, no asi nevidíte, protože my jsme úplně někde to je boží. My jsme na Egg Wars a ono se nám to buglo, protože se jeden týpek odpojil, takže jsme mu zničili vejce, ale ta hra se furt nevypla. Takže jsme se rozhodli, že si tady na stromě uděláme takovouhle plošinku a tady to začneme. Ano. A... Hele, řekneme, jak to bylo. Takže my jsme na začátku řekli, jako, kdo bude tým a to. Takže jsme týmovali s Purple, s jedním týpkem, jo, bylo docela fajn. Zničili jsme všechny. Pak jsme si dali my dva fight a zničili jsme ho vajíčko, ale on se odpojil, takže jsme ho nezabili. A ono se to nějak buglo a nějak to nás, jako, a nenapsalo nám to Blue Team vyhrál, takže... Můžeme dělat věci, které jsem vždycky chtěla dělat. Vyhazovat věci, které nepotřebuješ. Dát si gold apple jen tak pro srandu. Juhu! A vyhodit všechny mrkvičky. Juhu! A a nakonec skočit. Ne, ještě chvilku to bude. Jdem to blbnout, mě to baví. Jenže já nemám žádný věci, víš, takže já se nedostanu dolů. Tak pojď tady tu. Jo, ty jsi postavila schody. Tak. Aby nám to brzdilo pát, jo? Ahojda. Já jsem Jirka. Beru goldy. Beru diamondy. No, takže máme celou mapu pro sebe, takže tady můžeme cokoliv zničit. Cokoliv. Ano, a cokoliv stavět. Ale nesmíme umřít. Ano, protože... Ale můžeme stavět tohle. Znič to! Vidíš to? Já nemám krumpáč. Nechme to být. Ok, takže... No, tak co budeme dělat? Můžeme stavět cokoliv, tak co, že jo? To je takový na nic. Když už teda můžeš stavět cokoliv, tak vlastně nevíš, co bys stavěl. Ano. A když nesmí stavět, tak už vím, co by si stavěl. Takže postavíme atomovku. Jo, postavíme atomovku. Tak jo. A dáme do ní TNTčka. Jo, hej, koupíme si... Hej, ty kupuj TNTčka. Kupuj bloky a budu kupovat TNTčka, jo. Jo, hej, a postavíme velkou kostku a tu rozblátíme. Jenže víš, on tady je na nic, že když položíš TNTčko automaticky to, no víš co. Víte, postavíme kostku. Pojď do středu. Tak. To je místo. Jsem se koupit jídlo. Počkej, já si akorát upgradenu goldy. Jídlo, nemá tu jídlo. Hej, a odpálíme se tam s tím. Jo, to bude super. Jo, hej. To bude skvělý konec našeho života. Jo, ale pojď do toho. Hej, pojď sem nahoru. Počkej, já si musím jít pro goldy. Ne, postavíme to přímo ve prostředku. Ne, pojď na střechu. Tak počkej, já prvně musím ještě mít ty goldy, víš, ono to... My jsme byli blue a tady je purple. Nejlepší je, že na mě nikdo nemůže zaútočit. Ano. Teď dělám tu kostku, jo? Tak, super. Teď já ty diamanty upgradenu. Teda goldy. Postav tu kostku, no. To bude atomovka fakt světa, jo. Vylez tam jako generátor hvězdy a kupme ještě nějaký bloky. Dva a ještě 2 diamanty. Tyjo. Nejhorší je, když to upgradeu, se to hrozně seká. To pravda. A je tam žebřík. Tam. U obchodníka. Tak, upgradenu ještě goldy.
máme to na max, super. A teď tady takhle budu kempit. A budu si koukat, co tam staví. Takže dostávám kostku. Jo. Kdybyste slyšeli něco divného, tak je to asi to, že tady právě jim jsem dostal v oběd. Takže lahůdka. Kolik mám koupit těch TNTček? Tak koupíme jich 12. Protože oni stojí docela dost goldu, jako to není levná záležitost. Sorry? Já doufám, že až umřem, tak se ta hra vypne. Jo, no. Ale my máme stejně zničený vajce, takže... Protože jinak by tady ta hra byla do nekonečna. Já jsem uvězněná. Počkat, mám 2. Tak já myslím, že jsem ho odpálit. 9, počkej. Tak jo, mám nějakých 10 TNTček. Máš nějaký bloky? Ne, nemám. Tak si nějaký blok, protože jinak se sem nedostaneš. Cože? 6, 10. Jsi to chytře nevymyslela. Tak co, kostka na střeše není bezpečná? No, ono to nebude bezpečný nikdy, když tam dáme nálož TNTček. Zadek. Tak už jdu. Já si zase funkce jedním prstem. Ne? Už jdu. Nechci žádný. Už jsem tam skoro. Už jsem na střeše. A jak se mám dostat do té kostky? Blokama. Ale já nemám krumpáč, a ty jsi to uzavřela. No, dívej na ty kostce, a ne v ty kostce. Jo, počkej, to chceš postavit, to mám teďka ty TNTčka dát takhle semka, nebo tady na to? Ne, dej tam ještě bloky, aby to bylo celý plný. Tak jo. Je to. A odpálíme se tady, jo? Dej tam TNTčka. Já už mám 10. Mám je tady položit teďka. Takže teď umřem. A když neumřem, tak skočíme. Tak počkej, uhni trošku. Hej, já je nemůžu pokládat, já jich mám ještě Je. Jo, Ale ono nám to nedalo, jako že jsme vyhráli. hej, počkej, pojď na hub 1. Oby. Nechodím do oby. Koukám se, jestli nemají Tour Wars, bych si rád zahrál. Jo. Jo, je tady 22 hráčů, super. Hele, Felix je na to. Hele, Felix se připojil taky. To byl ten, kterýho jsme vyto. Tak jo, kterým jsme tam hráli. jdi tam. Ty půjdeš s Felixem. Felix, jdi tam. Jdi tam, Felixi. Ty tam jde ta ženská. Teď tam běž ty. Já jsem s tebou. Super, a Felix je s náma, nebo ne? Felix bude s námi. Felix s náma není. Ne, Felix se ještě Felix se připojil do... No, je modrý, tak si to dáme proti sobě, no. Felixi. Felixi, sorry. Doufám, že jsi to pochopil jasně. Tak jo, takže... Takže tohle je ten týpek, s kterým jsme teda týmovali při těch Egg Wars, jak jste nás tam viděli. Tohle je on. Hej, Vojčata! Tady Felix. On má obráceně hlavu, vidíš, jo? Jo, vidím, no, měl obráceně hlavu. On šel takhle, že jo? Šel jakoby v obráceně. Bylo to zajímavý.
Takhle. Takhle dělám, že jo? Ne, úplně. Felixi, ne, dobrý, budu teď prodat schodu. Tak Felixi, nechoď za mnou. Kde je Felix? Felixi. Už nenašel mě. Ne! Chodě! Tak Felixi, ať nechci. Ještě jeden. Ne, Felixi. Jo, už se startuje, konečně. Felix. Nenašel. Běží. Našel tě. Běž nahoru do věže. Dělám zajíčka. Pojď. Udělej nějaký takhle la. Nazdar. Jo, a taky to nekomu. Aha. Ne, proč opustil? Jo, dobrý. Já už jen nechci čekat dalších 60 vteřin. To je fakt příšerný, ty lidi, proč se furt odpojují a připojujou. Ne. Ne. Hezky si myslel. Ne, vůbec. To pak se k sobě dělá. To známe skoro asi jenom přes internet pořádně. Jo. I když napůl ne, tak jenom napůl. Napůl se známe, napůl ne. Sprcka. Může. Sprcka. Se někdo ptal, tak. Tak jdeme na ně. Já tady tuhle mapu skoro vždycky vyhraju, já totiž přesně vím, jak to udělat. Je taky. Překvapko. Ne, tady. Idiot, mi kazím. OK. Jak zvláštně se mi to seká. A už se hraje. Hop. Jde se. Mě mohu zastřelit. What? Jo, střelila se mi. Lenouku. Hej, Felix po mě střílí, jo? Tak. Takhle ty myšáku. Jste v jiném týmu, že se divíš. Felix. Jo, wow. Tady s Felixem si... Jo, trefila To bylo 3-1, to fakt. Já trefila Felixa. Jsem měl štěstí, že jsem vydržel tak ex dlouho. Jo, teď jsem někoho hezky trefil. Pojď se. Felixi. To jsi Felix, viď? Ano, byl to Felix. What? Mě zasah! Je taky, jo. Felix je dobrý, no. Jo, no. Budeš střílit nějaký? Jaký kredit mě zasáhl, nebo se jmenuje Kretit. Ježiši, ty jména já absolutně teda nikdy nepochopil, ty jejich. Wow. Ej, Felix to mě míří. Vidím, já po něm taky. Felixi. Ty, Co to bylo, viď? Kubatus. Kubatus, co to je za jméno? Já nevím, Kubatus 1. Jak humus. Kretix. Ty krásu, tak teď mě málem strefil, kamarád. Jo, je čas nastavení. Felixi, to je pro tebe. Ježiši, ty mu tam zase jdeš postavit, určitě já vím co. No jo, jasně, že. Jak jinak? Co jinýho by ti asi napadlo? Já, to se bojíme. Kretix, help me.
Ani nemám jak. Jo, teď jsem zasáhl Kretixe. Tak ten. Kritiks. Felixi! Co pak to tam nám děláš? Za tím blokem. Ještě Lenorka! Ty Leno jo. Já tě zabiju Lenora. Ne. Tak. Pojď, umře Kredix. Jo! Já jsem zasáhl Felixe! Yes. Felix is dead. Ne, Kretix. Kretix a Felix. Prostě to asi. Felixi! Ty mě nese. Jdu za tebou. Lenorko! To zní jako ponorka. Kretixi? Nebo Felixi? Já už si ty jména pletu. Bacha, cílí na nás Felix. Nebo Kretix, nevím. Lenorko! Jo, Felixi! Jo! Zasáhl jsem ho. Felixe. Kretixi. To byl ti Kretix? Lenorko, pojď sem. Ponorka? Já tady Pozdravím Felixi. Já tady zůstanu zakempený, tady je to dobrý. Jako vyhrávají. Felixe. Už mám na ní zamířeno. Tady oba dva kempíme s Felixem. Hele, Lenorko! Budu ti říkat ponorko, to jsi fakt. no je to ponorka. Mně se to hrozně lehce seká, já fakt nevím proč. Felixi jde zasáhnout. Aha, tak nic. Tak mě zasáhnu. Yes, Felix is dead. Jo, já jsem zasáhl jen tak naslepo po druhý Felixe za sebou. Wow. Teď se mi začíná dařit. Hej, tam je někdo. Wow. Kretix. Kretixi. Ty kráso. Co to je? To Kretixy fakt nenávidím. On normálně vždycky zasáhne jenom mě. Jdeme na něj. Čipumba. Felix. A dost. Felixi. Už to fakt začínáme projíždět. Ale jako držíme se. O, Felixi, dobrý. Jo, zasáhl jsem Kretixe. Já jej zasáhnu jenom, když to střílem naslepo. No. Lenorka, ponorko jedna. Já nemám rád ponorky. Není v nich kyslík. Nebo je v nich málo kyslíku. Tu máš. Dvojko celé. No, to se hraje. Felixi, puťa. Puťa, Felix. Já jdu za tvůj obrázek. Já to jdu taky. Vidíš? A to se vyplatí. Lenorko. A to se vyplatí, Horste. Jo, zasáhl jsem Felixe. To byl hodně rychlej fight. Let it go, Felixi. Hej, zase. A zasáhl mě Kretix. Hej, to píšeš mě, co jsem ti udělal? Tak hrajem, ne? Tak po tobě nemám střílet, když ty střílíš po mně. Felixi. Kubatus. Felixi. Taká ponorka z druhé strany, ponorka. Felix odlákal pozornost, zatímco ponorka. Ponorka s dalšími nájezdníky jdou na nás. Felixi, já ti postavím obrázek. A teď to bude troj, slibuju. Bude to ještě lepší, jo?
takhle rychle, protože on stojí přímo. Pro tebe, Felixi. Tak to je tvrdý fight. Chlapi. Ne, Felix. Felix, Ježek. Doktor Ježek. Já jsem doktor Ježíšek a mám rád ty těžký a vůbec jim nic neudělám. Kratixi. Na slepo vystřelím, třeba se trefím. Tak to už vyhráli. Ne. Kolik jsi zasáhl a kolik jsi vystřelil? Hej, já jsem zasáhla 4krát, vystřelila jsem 17krát a vystřelila jsem 76krát. Já zasáhl hrozně málokrát. Pokud jste slyšeli, tak moje mamka tady teďka něco mě blablabla. No tak, kam půjdem teď? Já bych šel teďka jinam. Já bych šla na lobby. Tak jo. Počkat. Šla bys... Skyblock? Na co? Na Skyblock. Nejde. Jo. Já bych šel na Skywars teda. Já jsem na Skyblocku. Jdeme na Skyblock nebo na Skywars? Na Skyblock. A na tvůj nebo na můj? Já už jsem Skyblock totiž točil, víš? Já vím, ale já tam, on mě ho někdo rozboukal, nějaký... Já už jsem tady jako, já už jsem na svém, tady jsem hrál s Nixem. Jo. Jo. Já si koupil na nějaký izolám úkoly tutoriálu, level lobby, obchod, nápověda recepty. Hej, počkej. Já když nevím, jak se Já vím. Myslím, že takhle, já si to nepamatuju. Jak se dělá to velko? Tady to A, jo. Jo, tam. Byl, tam. Bandist. Jo, počkej, já musím dát teďka typu acid, že jo? Nebo to pojast. Ne, ježiši, ono to nefunguje, sakra. To pojast. Ne, ještě ne. Teď... Já jsem si pohla. Já jsem se pohnout, víš? Tak pojď a teď ještě Felixovi, ale to mi to on musí poslat. Já to boží. Je to PvPčko. Ne, není. To je nějaká radada. To ne, já chci to. Až mi to velko. Hej, ona nějaká ženská chtěla zneužít toho, že jsem to napsal tomu Felixovi a chce, abych ji akceptnul. Nějaká radada. Kde je radada? Máš nějakou radadu? Hej, máš, já mám u sebe nějaký věci, dáš mi to velko. Co? Dáš mi to velko. Cože ti mám dát?
No prostě povol to na to, aby jsem mohla tady být s tebou. Mě to někdo rozbrechalo. Jo, a jak se to dává? Lomeno is a dodu a jméno hráče, takový pocit. Lomeno is? A dodu, jako, no, lomeno is, mezera Is. A a... Jakže se jmenuje, Ježiši? Se hrozně špatně píše. No já no. Ple... Gub... Kveneg. Doufám, že jsem to napsal. Tak jak se jmenuješ? Arpokuen. Počkej, takže... Radado. Purple... Radado. Nic. Dev... G-U... G-V-U... Počkej, teď. Máš moje jméno v chatu. Tak, super. Dobrý, můžu učit? Ne, ještě ne. Já jsem ti to napsal, ale... Počkej, já zkusím dát a co. Nebudeme radši na Skywars. Hej, a dáš mi nějaký jídlo? Hej, pojď na Skywars, kašlem tady na to Ne, nedám. ne. Tady máš 11 jablek. Nedovolená na to videa. Tak jo, Já jdu na ty Skywars. Ne, Ne, jo. ale já už vím. Is a dodu jméno. A máš to dobře napsaný. Počkej, Is, mezera a dodu. jo. Jo, a už vím. Jo, dobře. Lomeno is John. Jo. Já si tady dám lomeno se dvou. Super. Home. Já jdu na můj is. Já si udělám sekírku. No, is home. Já nemám žádný ostrov. Počkej, tak já dám lomeno is. Srátek. Nevím, proč jsem dělal i tu druhou. Tak, super. A jdeme tady pokázat tyhle stromy. No, já si udělala i srátka. Hlavně neníč tady nahoře. Tu A budeme trávu. mít dvakrát víc věcí. Já jsem udělala i skrej a budeme mít dvakrát víc věcí. Ježiš, já těžím krumpáčem dřevo. Hlavně neníč nahoře tu krávu, jo. Trávu. To potom nebudu mít pro zvířata. To mě naučil Nixie. Tak, super. No, Musím natěžit ještě 26 cobblestone. proč? Mám úkoly, tady jsou ty úkoly přece. Já teda úkoly neto. Jo, a ty za to dostávají dobrý věci. Tak já už mám 22 jenom. A kolik máš, jaký máš úkol? Asi cobblestone tady. Natěž 25 koblů. Já mám víc. Natěžit. Starinko, ty jsi prohodila. To se jinak se ubrám. Já nebudu nejít pozadit. Se mi to nechce těžit, kašlu na to. Tady spíš podbírám saplení. Počkej na chvilku. Tak. Tady ne. Starinko. Já si tam zatím pohraje se svým bejskem. Děláš, starinky. Tak, já tady uklidím ten cobblestone, dřevo, emerald. Ach jo. Tak. No já, starinka. Jsem zpět? Sorry, já jsem zpět. Tak, už mám. Ne, já já měla dobrý věci. Jsi ale exot.
Sám. Tak já jdu na tebe Erikovi. Ne, Erikovi. Já tady zasadím ještě. A tam jdu. Všichni na to. Jdu tam, rozbombarduju si prostě. Tu mobilku. Dobrý. Tak. A budu se tady krásně koukat, třeba můžu jít takhle sem. Koukneme se, jestli se něco nestalo nového. Ne, nestalo. Kaktus. Pokácím kaktus. A zase Tak. tady ještě A jeden. v té časce budu mít ještě dobrý věci, takže v pohodě. V pohodě, v pohodě. Já nejsem v pohodě! Já už jsem v pohodě, mám dobrý věci. Je mi líto, ale já fakt chci si hrozně zahrát tu Skywars, takže jdu na Skywars. Ne, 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 ne. Pozdě, pozdě. Please, pojď. Please, pojď na Skywars. Tyž. To je hrozný zvuk. Pojď. Já stejně řeknu ne, pojď. Já do té hry skočím bez tebe, takže buď pojď nebo nechoď. Dobře, skáču bez tebe. A můžu ti tu pokácet nějaký stromy? Ne. Jo, můžeš, ale musíš si brát sezeničky. Klidně si dám káci. Aspoň vám ukážu moji profesionalitu tady ve Skywars. Jedno Skywars. Já jsem už na Skywars. No ale jedno kolo si dej. Co? Dej si jenom jedno Skywars. Ne, ty pojď za mnou. Ne, Jo. ne, Jo. ne. Já mám krumpáč, pošli nekopu sakra mečem. Tak, Víš, pojď sem. please, pojď sem. Jo, opět Enderpearl, vyhrál jsem. Už to nakraftoval. Strenčka. Ty nechceš, aby jsem se ti postarala o dům. Já tam dům nemám. Budeme hrát spolu, postavím ti dům, zlepšíme ti plošinu a tak. On se ke mně chtěl někdo dostat, ale on umřel při skoku s Enderpearlou. To je idiot. A já jsem furt aj. Ne. Ne. Please. Takže už to tady asi ukončíme, protože se nedomluvíme, takže já doufám, že se vám video líbilo. Please. Nepřestanu tě otravovat, dokud sem nepřijdeš. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Ano, můžete zanechat like, buď se vám líbilo, ještě víc dejte odběr. A čau.